Čaute lidi, já vás vítám u mýho dalšího videa a dnes si zahrajeme zápas za Českou republiku a budeme hrát proti Kazachstánu. No a já si myslím, že už rovnou začneme zápas a jdeme na to. Takže snad vyhraju dnes, to je v útoku. Takže bych to mohl vyhrát proti Kazachstánu. Kazachstán v hokeji moc dobrý není, takže už bylo úvodní vhazování, Krejčí prohrál. Tady ještě bych mu tohle musel ubránit dobře, Ryty chytá. Tady jede Voráček na Krejčího, ale tam to ubránil jeden kazachstánský hráč. Teď musím bránit, ale se nepodařilo. Teď jsem to naštěstí ubránil a tady jede David Krejčí. Voráček gól! Jakub Voráček dává gól! A Češi vedou proti Kazachstánu 1-0 a asistoval mu David Krejčí. Takže hned v první třetině, ve třetí minutě zápasu Češi vedou 1-0, teď Krejčí prohrál vhazování. A teď tady jsme viděli podražení od Voráčka podle mě. Ano, je to Jakub Voráček, který tady podrazil tuhle kazachstánskou 14 a teď máme oslabení, takže se bude teď vhazovat před Rytychem. Nečas jde na vhazování, Nečas prohrál vhazování. Tady bych to měl bránit, to se podařilo a teď ztrácím puky dřív, než jsem jel z pásma. Tady teď na nás Kazachstánci tlačí, jen přeci je to přesilovka a teď výborně David Rytych chytá. Teď tady jede Ondřej Palát. Nečas nedává gól. Nebyl dostatečně daleko, aby to dal do prázdné brány jako Jakub Voráček. Teď musím bránit a dobře. Tady někdo ubránil takovým stylem, že naletěl do toho hráče a teď výborně David Rytych zasáhnul do žípka. Teď jde na vhazování Krejčí, který prohrál vhazování. Tady je Faxa, jede Faxa, nahrává Krejčímu, David Krejčí dává gól! David Krejčí druhý bod v zápase a David Krejčí zvyšuje vedení Čechů na 2-0. To bylo podle mě už po přesilovce. A tady ještě bráním se Šimkem. A teď jsem to tady ještě ubránil skvěle, Rytych chytal tady Pastrňák, nahrává Krejčímu, ale tam to ještě ubránil jeden kazachstánský hráč. Ještě tady jede Pastrňák nahrává Krejčímu, který nebyl dostatečně vepředu na to, aby dal gól, jinak by to určitě byl hezký gól, kdybych to dal. A teď jsem to tu skvěle ubránil, tady ještě bych to rád dojel s Polákem. A to se nepodařilo, Polák byl moc pomalý. Tady je Šimek. A naštěstí netrefili kazachstánští hokejisté bránu. Tady ještě je Šimek gól! Šimek dává gól a zvyšuje stav na 3-0 proti Kazachstánu. Radim Šimek dává gól po nahrávce od Kubalíka. Zvyšuje stav na 3-0 a teď bych byl rád, kdyby to Tomáš Hertl vyhrál. To vhazování, ale se nepodařilo. Skvěle teď srazil jeden náš hokejista kazachstánského hokejistu a pozor, tady je akce. A
Velká škoda, nevím, kdo už to střílel, ale netrefil bránu. Bylo to podle mě nad bránu. A teď jsem ztratil tady v útočném pásmu. A teď bych to rád ubránil. Naštěstí se to povedlo. Tady jeden chytil. Filip chytil. Nahrává a není to gól. Ještě tam Kazachstán stačil ubránit akci. Tady teď jedeme do útoku. Nahrávám Vránovi. Vrána chytil, nebo kdo to byl, ale to je jedno. Je to gól. 4-0 pro české hokejisty a gól dal Pavel Zacha. Tak pardon, jsem myslel, že to byl Filip Chytil, ale nakonec to byl Pavel Zacha. Krejčí, tomu se teď nepodařilo vyhrát vazování. Teď ještě bráním a naštěstí tohle nebyl gól, protože Rejtych ještě stihl se tak napůl přesunout, ale pozor. A tady teď na nás jedou kazachstánští hokejisti. A to je pro nás velmi blbě, ale naštěstí David Rejtych chytá. Radši drží ten puk, protože tam byl kazachstánský hokejista. Teď bych to rád vyhrál s Martinem Nečasem a to se nepodařilo. Já nejsem úplně na ty buly expert, ale občas se mi nějaký povede vyhrát. A pozor, tady ještě nějaká šmudla šla na bránu. A tady je krásný gól od Davida Kašeho, jestli se nepletu. Teda pardon, je to Ondřej Kaše, krásný gól, přihrávka od Nečasa a takhle to tam poslal Ondřej Kaše. A teď vidíme střídání brankařů hned v první třetině. A do brány jde nějaká kazachstánská 35. Tak teď bych rád byl, kdyby to Martin Nečas vyhrál, ale se nepodařilo. Poslední minuta nám běží první třetiny. A pozor, ještě tu vidíme podrážení od Čechů. A dopak to byl za to podrážení. Radim Šimek, nebo? Kdo to byl? Byl to Radim Šimek. Takže teď druhá přesilovka za třetinu Kazachstánu. Teď bych to ještě rád sebral a ještě jel na bránu. To se podařilo. Jedu, Ruta jede, pár sekund před koncem, ještě by se bylo hezké, kdybych dal gól, ale už gól nedávám. Takže já si myslím, že už můžeme jít rovnou na druhou třetinu. Tady si jde ještě na chvíli sednout Radim Šimek. A teď bych byl rád, kdyby David Krejčí dal gól. Takže Radim Šimek ještě bude sedět víc jak minutu. A pozor, tady skvěle David Rejtych chytá. Tady jede Voráček, nahrává a je to gól! Díky tomu, že tam asi Gudas nebo kdo to byl vyskočil, byl tam gól. Tak Radko Gudas dává gól a někdo tam ještě vyskočil. A brankář neměl šanci, koukejte se, opakovaný záběr, gól. Backendem nahoru, skvělý gól v oslabení. Ještě minutu a 6 sekund bude sedět Radim Šimek, ale to nám vůbec nevadí. Teď jsme si spravili hned v první minutě chuť a vedeme 6-1. Pozor, tady jede Krejčí. Tady jede Krejčí. A tady mohl být krásný gól od Gudase. Ne, to nebyl Gudas od Kempného, ale Kempný to nedal, protože tam se ještě do toho připletli ty kazachstánští hokejisti. A teď jsem skvěle vypíchnul puk, tady je už Šimek, který přišel z trestné lavice. Pozor, Šimek nahrává, ale velká chyba Čechů. Ale zároveň i tam
kazachstánský hokejista. A tady jede Kempný. Nahrává Nečasovi, nebo kdo to je. Ale tady brankář Kazachstánu perfektně chytá, takže Martin Nečas neměl šanci. Ale jinak to byla hezká akce. Pozor, tady jedou na nás Kazachové, ale tady výborně David Rytý chytá. Nerozehrával, protože tam byl jeden kazachstánský hokejista. A teď bych to rád s Martinem Nečasem vyhrál. Se nepodařilo, dobře, Rytý chytá, radši nepouští. A teď je tu Hertl, který by... Chtěl bych, aby vyhrál to fazování, ale se nepodařilo. A teď velká chyba Hertla, ale Češi mají puk, jede Ruta. Ruta jede. A tady je gól! Dal, nevím, kdo ho dal, to se teď dozvíme. A gól dal Radek Faksa a přihrával mu Ruta. Skvělý gól. Ještě jste tam kousek v tom opakovaném záběru mohli vidět, jak se prohla ta hokejka. A tady je gól Kazachstánu. Teď jsem nemohl nic dělat, protože nestačilo to, že jsem srazil jednoho hráče, ale to nám nevadí, protože my vedeme 7-1. A teď jsem poprvé vyhrál vazování. Pozor tady na tu akci od Kubalíka. Pozor, vypíchnutí puku. A tady napřahuje Hertl, který nedává gól. A teď jsem nahrál úplně někam jinam, než jsem chtěla. Teď zase za podrážení dostali Kazachstán. Dostali přesilovku, ale to nám vůbec nevadí, protože já teď dám gól v oslabení, nebo budu se aspoň o to snažit. Takže takhle hezky ujedu s Martinem Nečasem. Nečas! Tady je ještě Palác, a který nedal gól. A tady je podle mě Krejčí, který jde na fazování, a Krejčí prohrál fazování. Pozor tady ale na Kazachstán. Ale vypíchnutí puku se povedlo, tady ještě jede Krejčí. Je tam Krejčí a tady byla hezká akce, ale nebyl gól. Neproměněná. A tady, teď máme obrovské štěstí, tady jede ještě Voráček. A teď už se vrací Kubalík, nebo kdo to byl na té trestné lavici, tak se vrací na ledovou plochu. Tady jede Pastrňák. Nahrává Voráčkovi, Voráček nedává gól, veliká škoda. A teď drží puk brankář Kazachstánu. Tady je náš kapitán Jakub Voráček. A jdeme na to. Ještě 6 minut do konce a 10 sekund do konce druhé třetiny. A tady jsem neubránil akci a Kazachstán snižuje na 2-7. Ale to nás nezastaví v tom, aby jsme ještě dávali góly. Takže já teď se ještě budu snažit dát jeden gól, aby nám to ještě spravilo chuť. Tady dobře Rytý chytá. Tamhle je Kaše, který jel moc dopředu. To bylo dobře, ale potom
Už mu tam vypíchl jeden kazachstánský hokejista. Puk a tady je Ondřej Kaše, který si to teď napravil a dává gól. A je to 8-2 proti Kazachstánu. Teď bych byl rád, kdyby to Hertl vyhrál, ale se nepodařilo. Tady dobře Kubalík zasahuje. Nakonec tady máme Puk, jede Faxa. A tady ještě dorážka, není to gól. Velká škoda. Tady ještě teď budu otravovat útočné pásma, aby nemohli vyjet kazachstánští hokejisti. Ale se nepodařilo a už jsou v našem obraném pásmu. Teď tady takhle se střídá Zacha, má Puk, ale teď nedokázal jet ještě na bránu a pozor, tady vidíme podražení. Takže podražení se bude řešit až ve druhé třetině. Teď si jde sednout Radko Guda za podrážení. Já nevím, proč furt podrážím. Asi protože já chci furt já to chci ubránit, ale potom najednou udělám tohle a podrazím ho. Ale tady bych teď rád sebral ten Puk a další podrážení tady od nás. A teď hrál Kazachstán 5-3. Ne, to nás nezastaví v tom, že teď můžu dát gól. A to nás teď bolí, když jsem nedal ten gól. A teď tady jsou Kazachstán. Teď jsem úplně nechal Pukomilem. A tady je Voráček, který zajel do offsideu, ale naštěstí se nedotkl puku. Takže tady je Nečas, který nedává gól. Martin Nečas. Tady ještě už skončila přesilovka. A tady je gól, na který jsem čekal. David Krejčí už dal 2 góly za tento zápas. A teď jestli dá ještě 1 gól v tomhle zápase, tak může zkompletovat hat-trick. Tady Krejčí nevyhrál vozování, ale gól dal pěkný. A pozor, teď tady chytá náš Rytich z Calgary Flames. Pozor, tady je Pastrňák, ale tam ještě byl tam Voráček, tady je Krejčí, který nedává gól, velká škoda, já teď takhle vyjedu. A velká škoda, já jsem nevěděl, že mám puk. A pozor, teď bych to tu ubránil rád, ale naštěstí tam kazachstánský hokejista trefil Kazacha, svého spoluhráče a tady je gól od Davida Pastrňáka. A David Pastrňák zvyšuje stav na 10-2 a zbývá 10 minut do konce třetí třetiny. A teď tady ještě jede Faxa. Teď tady měl kazachstánský brankář na hokejce Puk. Tady je Budas, nebo já nevím, kdo to je, ale tady je skvělý gól. Tomáš Hertl se teď vyznamenal. Centr třetí formace Tomáš Hertl dává gól. Pěkná nahrávka zpoza brány a Tomáš Hertl to tam zamístil. A už je to 11-2.
Pozor, ale teď tu Češi podrážejí, jak podrážení tady jsme předvedli, protože jsme zase bránili a tou obranou jsem prostě je omylem podrazila. Tady je jeden simulant z Kazachstánu. Pozor, tady chytá kazachstánský brankář. Teď bych to rád s Davidem Krejčím chytil, vyhrál, ale teď jsem měl ještě nahrát. Velká chyba. Ale pozor, tady v přesilovce Kazachstán dává třetí gól. Ale to nás nezastaví, když vedeme 11-3. Teď bych to rád s Krejčím vyhrál, ale to se nepodařilo. Teď tady bych to rád ubránil ještě, ale David Ritich nakonec musel zasáhnout, ale asi nebyl problém. A tady je David Krejčí. David Krejčí kompletuje hat-trick. V tomto zápase proti Kazachstánu a nahrával Voráček a Ruta. David Krejčí teď zkompletoval hat-trick. A teď jsem nevyhrál vazování s Martinem Nečasem. Ale teď zasáhl Martin Nečas do přihrávky. Tady jedou Češi, je to Palát. Teď ještě ztratil puk, nahrává. A teď jsem tady vystřelil do útočného pásma, protože by to byl offside jinak. Pozor, tady teď na Kazachy jsou v našem útočném pásmu. Tady jede Martin Nečas. Jede Nečas. Tady je Ondra Palát a Ondřej Palát dává gól v tomhle zápase. A Ondřej Palát zvyšuje stav na 13-0. Pardon, na 13-3. Teď tady jde Ondřej Palát, je tam Palát, má tam Kašeho a David Kaše dává 4 minuty před koncem. Gól na 14-3. A teď kdyby dal ještě Ondřej Kaše jeden gól, tak by mohl zkompletovat hat-trick stejně jako David Krejčí. Ale to není nutné. Teď tady jede Herkl, pardon, neměl ještě puk, ale dobře tady teď Rity chytá, až teď se rozjíždí ten Herkl. A pozor tady na tuhle akci. Mohli jsme ještě dát 15. gól, ale my už víme, že máme vyhráno 2 minuty před koncem 22 sekund. Vedeme 14-3 nad Kazachstánem a teď výborně se David Ritich přemístil. Tady teď jede Herkl, nahrává Faxovi. Má tam ještě Voráčka a ten nedává gól. A tady výborný obranný zákrok, tady ještě nahrává Voráčkovi Herkl. A teď tady ještě je Pastrňák a Pastrňák dává 35 sekund před koncem gól na 15-3. Teď ještě, když dá David Pastrňák jeden gól, teď v posledních pár sekundách gól, tak má hat-trick. A tady je Pastrňák. Pastrňák kompletuje hat-trick. 25 sekund před koncem. To není snad pravda. 2 hat-tricky z první formace. David Krejčí a David Pastrňák. Tady je náš oslavenec gól a už lítají čepice na ledovou plochu. Češi už mají vyhráno, ale nevíme, jestli
Pozor, tady Rytich výborně chytá.